Další týden, další 8kg haul z Číny, plných fakeových sraček a díky mým kuponům za registraci jsem za ně platil jenom $78. Abych chytil nějaký exem na koule, tak jsem vzal tyhle ty Supreme boxerky, přijdou v tomhletom Supreme dust bagu, prostě obyčejný bílý trenky, má tu tuhletu gumu, vevnitř další Supreme nápis. Pak tady jsou vlastně ty černý, to je vlastně to stejný. Pak tyhle ty Most Represent kratěsy, na levý nohavici Represent nápis, tady další hodně dlouhý kaničky, zezadu Representek a další Represent visačka. Jsou v nich teda takový dírky, které jdou vidět přes světlo, takže si dávejte pozor na pinska, noste teda trenky. Pak tady tyhle ty stusy hadí kraťasy, zepředu klasika kaničky, vevnitř size stusy, tahle ta visačka. Pak tady zezadu mají tuhle tu kapsičku a jsou docela heavy. A pak tady zepředu mají ten stusy tak. Pak tyhle ty krásný shocksy, myslím si, že to je jedna z těch nejvíc povedených colorways. Tady na boku swoosh, tady zepředu Nike Shocks, zezadu Shocks logo, pak tady ze spoda další Shocks logo, pak mají takovouhle atypickou podrážku, jsou vlastně celý na takových pružinách. Myslím si, že jestli se jí zakreslí, tak tohle je pro tebe ideální. A pak tyhle ty krásky, které nesmí chybět v jakýmkoliv haulu, toto tyhle ty bílé Air Forcey. Mám tady k tomu tahle ta klíčenka, takhle vlastně vypadají, prostě bílé Air Forcey, stále $18, což si myslím, že je hodně crazy fajn. Zezadu Nike Air, tady na podrážce Air, pak je tady Nike Swoosh, pak máte na ten kovový prvek Air Force 1, ze spoda Nike nápis a pro legit checkery se normálně klasicky vrací. Všechny tyhle věci najdeš u mě ve spreadsheetu na stránce foku.lol, máš tam registraci, díky ty dostaneš $300 kuponech.